V Hradci Králové máme v současné době natočeno 6 pamětníků. Studio je otevřené 14 dní a opravdu prioritou naší pobočky je to, aby se naše studio nezastavilo, aby jsme neustále hledali a hledali. V současné době víme, že v Hradci Králové jsou 3 váleční veteráni, což je i prioritou naší pobočky a paměti národa, protože právě organizace Post Bellum a i paměť národa vznikla právě na tom, že jsme natáčeli válečné veterány. My si uvědomujeme, že právě svědectví válečných veteránů a lidé jim podobných je absolutně zásadní pro pochopení 20. století.